Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u dalšího tutoriálu. Původně jsem tenhle tutoriál natočil venku, ale když jsem se pak na ty záběry díval, tak ne úplně se všema jsem byl 100% spokojený, tak jsem se rozhodl, že to celý natočím ještě jednou. A ne teda venku, ale vevnitř. Ale jelikož tímhletím videem startuju takovou jako sérii tutoriálů ohledně focení skateboardingu, tak těch dílů bude víc a je možný, že některý z nich už bude konečně venku. Sérii z toho důvodu, protože focení skateboardingu je opravdu obsáhlý téma. Protože si vemte, vy můžete někoho fotit prostě na dálku s objektivem, který má dlouhou ohniskovou vzdálenost. Nebo naopak si můžete vzít objektiv, který má tu ohniskovou vzdálenost krátkou, je široký a ve skateboardingu třeba je hodně oblíbený rybí oko, což je objektiv, který teda, jak říkám, je hodně široký, tudíž můžete jít hodně blízko k tomu skaterovi a zároveň to má takový prostě zaoblený strany. Naopak můžete třeba fotit i s bleskem, bez blesku, můžete fotit s krátkým časem závěrky, s dlouhým časem závěrky, můžete fotit konkrétní triky, nebo můžete fotit jenom člověka, který na tom skateu jede, nebo se třeba rozbíhá na ten trik, nebo naopak, když už ten trik udělá, tak můžete vyfotit, jak třeba s kameramanem kontroluje daný záběr. Tohle všechno si myslím, že se dá hodit do jednoho kyblíku, ve kterém prostě bude ta skateová fotka. A jelikož toho je opravdu hodně, tak kdybych na to udělal jedno video, tak by bylo sakra dlouhý, zároveň by tam bylo strašně moc informací a ve výsledku byste z toho měli spíš hlavu jako pátrací balon. Takže jsem se rozhodl to takhle rozsekat. Takže jestli jste teďka u mě na kanálu poprvé, tak klikněte na odběr, zapněte si upozornění, ať vám ty další díly neuniknou. A pokud se vám dnešní video bude líbit, tak budu rád, když ho podpoříte lajkem. Díky moc. První díl z téhle série chci věnovat základům focení skateboardingu, nebo základům. Oni to jsou spíš takové jako doporučení a tipy, které bych vám chtěl předat, protože za tu dobu, co se ve skateboardingu pohybuju, což je 16 let, tak jsem měl možnost být jak před objektivem, tak teďka v poslední době i za objektivem. A díky tomu, že za tu dobu, kdy jsem byl i před tím objektivem, tak jsem spolupracoval se spoustou fotografů, tak jsem měl možnost od nich prostě něco nakoukat, něco prostě nasosat za informace a v poslední době, když teda i fotím, tak to aplikovat do praxe a vyzkoušet si, co mi funguje, co mi naopak nefunguje. Tyhle ty věci bych vám chtěl dneska předat. Takže dnešní díl bude o základech focení skateboardingu. Tak jdeme na to. Budete fotit skateboarding, takže je logický, že potřebujete někoho, kdo na tom skateu před vámi bude jezdit. Může to být nějaký kámoš, se kterým budete postupně trénovat ty vaše fotoskills, ale chápu, že ne všichni máte kolem sebe lidi, co skateujou, nebo kámoše, který by skateoval. Tak samozřejmě jsou místa, kde lidi skateujou, to jsou skateparky nebo nějaký místa ve městě, tak samozřejmě i na takovýhle místa můžete jít. Ale pozor, tady přichází tip číslo 1. Když budete fotit někam, kde ty lidi skateujou a vy je vlastně neznáte, tak předtím, než tam takhle začnete střílet jednu fotku za druhou, tak běžte třeba za tím daným skejťákem a zeptejte se ho, jestli ho vůbec fotit můžete. Protože zase z vlastní zkušenosti, když jsem já skejtoval a začal mě někdo fotit a já jsem vlastně ho neznal toho člověka, nevěděl jsem, proč mě fotí, za jakým účelem, kde se to bude používat, jak to vůbec bude vypadat, tak jsem z toho byl vždycky prostě nesvůj. Takže běžte radši za tím člověkem a zeptejte se ho, jestli ho můžete vyfotit. A tohle vám pomůže vlastně i k tomu, že když v tom nejste nějak kovaný, jo, nejste do toho zainteresovaný, neznáte vlastně jednotlivý triky, tak když vám ten člověk řekne, hele, udělám switch hell backtail, tak jako vy na něj budete koukat jako puk, tak v tu chvíli to využijte a normálně se ho zeptejte, hele, v jaký moment bude nejlepší tu fotku jako udělat, to cvaknout, v jaký části té překážky. Nebojte se, on vám neukopne hlavu, poradí vám prostě, protože taky, jelikož skateuje, zná ty triky, viděl spoustu fotek, tak zhruba ví, v jaký moment to bude vypadat nejlíp a ve výsledku bude taky rád, když ta fotka bude stát za to. Takže se určitě zeptejte a to vlastně souvisí s tím teda prvním typem, jinak se ho zeptejte, jestli ho můžete fotit a když nevíte, co ty triky vlastně znamenají, tak se i zeptejte, v jaký moment tu fotku udělat. Protože díky tomu se vyhnete tomu, že ty fotky budou vypadat jak z nějakého článku v novinách. Nebo jak promo fotky na produkty některých firem, který vlastně ten skateboarding si spíš vezmou jako oběť. Nebo tak to na mě aspoň občas působí, že ten skateboarding je tam jako oběť. Protože k fotkám jako reálných triků nebo něčeho, co souvisí se skateboardingem, to má opravdu daleko. Takže jestli i teďka někdo kouká, má firmu a plánuje si ten skateboarding použít do toho proma svých produktů, já to naprosto chápu. Jo, je to prostě free, je to prostě směrem taková komunikace k mladým, tak se vám prostě chcete dát, já proti tomu nic nemám. Ale taky, zeptejte se někoho, kdo tomu skateboardingu rozumí, jestli to vůbec dává smysl a jak to vypadá. A hlavně my, který vlastně v tom skateboardingu jsme, tak potom naše oči úplně krvácej, když tohle vidíme. Jo, takže vždycky se vším, ať už jdete fotit, nebo si to chcete použít prostě na nějaký promo, tak se ptejte. Takže to je takový první tip. Zeptejte se, jestli toho člověka můžete fotit a když nevíte, jak ty triky vypadají, tak v jaký moment tu fotku udělat. Když už máte svolení skatera,
tak nastává otázka, v jakém režimu vy vlastně budete fotit. A tady úplně jednoznačně doporučuji fotit v manuálním režimu. Pokud byste nevěděli, jak v manuálním režimu fotit, nebo co ty jednotlivé věci vlastně znamenají, co ovlivňují, ať už je to ISO, clona nebo čas závěrky, tak vám v popisku videa nechám odkaz právě na video, kde mluvím o téhle svaté trojici. A z téhle svaté trojice vás asi nejvíc bude zajímat právě ten čas závěrky, protože ve většině případů vy budete chtít, aby když ten člověk dělá ten trik, je v tom pohybu, zároveň se mu ještě pod nohama točí ten skate, tak aby ten pohyb byl absolutně ostrý, jo, aby vůbec nebyl máznutý. A toho docílíte, když si dáte krátký nebo prostě rychlej čas závěrky. Počítejte, že se budete pohybovat někde od 1/500, spíš 1/1000 sekundy výš. Já třeba většinou po tu 1/1000 ani nejdu. A ve výsledku, když je ještě jako hodně velký světlo a mám třeba absolutně nebo úplně otevřenou clonu, tím pádem fakt jako ta fotka je světlá, tak klidně ten čas ještě zkracuju na tu 1/1000, klidně až na 1500, protože si tu fotku tím samozřejmě i trošku stmavím. Naopak, když už potom to světlo je horší a mám už úplně i otevřenou clonu, to znamená, už tam víc světla nedám, tak jako potom ten čas nějakým způsobem prodlužuju, protože vám to zase tu fotku trochu zesvětluje. To mohl bych teda zvedat i ISO, ale třeba nechci, abych v té fotce měl nějaký jako šum, nebo prostě to změní, tak ta tomu se jako nesahá. Ale můžu potom jít klidně i po tu 1/1000. Není to prostě na beton tak, že Kuba Šindelář řekl 1/1000 a přesto nejde vlak. To ne, prostě zkoušejte to. Ale uvidíte, že čím delší ten čas bude, tak ten pohyb bude máznutější. Samozřejmě potom jsou i fotky, kde ten dlouhý čas je výhodou, protože chcete, aby ten pohyb byl nějakým způsobem máznutý. Ale o tom budu mluvit v jednom z dalších dílů. Takže pokud bych mohl něco doporučit, tak foťte určitě na manuál a myslete na to, že chcete mít ten pohyb prostě ostrej, tak ten čas musí být prostě krátkej. Takže ideálně, jak říkám, třeba 1/1000. Když jste teda zvolili manuální režim, máte to správně nastavený, tak další, co vás bude zajímat, tak jak vy vlastně budete ostřit. A tady jsou takový dva způsoby, které bych vám mohl doporučit. A ten první je vlastně kontinuální ostření. Protože jsou situace, kdy vy třeba nevíte, v jaký moment se ten člověk bude odrážet, na jakém místě se bude odrážet. Nebo byste byli třeba na závodech a tam je to docela fosfor, nemáte úplně čas to v klidu nějak se naostřit. Tak tenhle ten vlastně způsob ostření funguje tím způsobem, že ten člověk prostě jede, vy si vlastně namáčknete tu spoušť, tím pádem se to chytne na toho člověka a ve chvíli, kdy on se odrazí, tak to domáčknete a máte vlastně potom ostrou fotku. Ale zase, nemusí to být úplně 100% a využijete to hlavně v těch situacích, kdy prostě nevíte, nebo byste to mohli třeba využít u sekvencí, to znamená u fotek, nějakých náročnějších triků, který prostě nejdou zachytit jenom na jednu fotku a uděláte sekvenci prostě x fotek, tak tam tenhle ten kontinuální prostě fokus můžete použít. Ale pokud víte, kde se ten člověk bude odrážet, zároveň na jakém místě to bude zhruba nejlíp vypadat na té překážce, tak doporučuji i tady zvolit manuální ostření. Protože vy si v klidu řeknete, nebo tomu člověku řeknete, hele, postav se mi tam, v klidu se tě naostřím, třeba když je to ze schodů, tak řeknete, hele, kde zhruba poletí s tím skejtem, vy si ho v klidu manuálně naostříte a máte to pod absolutní kontrolou a mnohdy je to pro mě docela i jako jistější, že vím, že to budu mít osty. Ale je tady taky jeden háček a to ten, že potom už s tím foťákem prostě nemůžete moc jako hýbat ani sami se sebou. Protože jste si to nějak manuálně zaostřili a ve chvíli, kdy s tím hýbnete, tak už to potom zase ostrý nebude. Takže co bych mohl doporučit? U kontinuální ostření nějakých triků nebo u situací, kdy nevíte, kde se ten člověk bude odrážet, a nebo ostřete manuálně. V prvním dílu se chci částečně dotknout i kompozice. Protože samozřejmě pak jsou ty určitý typy focení, ať už třeba fotky s dlouhýma sklama, nebo třeba na to rybí oko, a tam se můžou ty kompozice trochu měnit. Ale obecně platí, že když je to teda skejtová fotka, tak by mělo být patrný, že tam je nějaký skejtový trik. Nebudu teďka řešit takový ty fotky nějakého prostředí, do kterého ten skateboarding je jenom tak jako zakomponovaný jako doplněk nebo jako zajímavost. Je mi teďka fakt vyloženě o skejtovou fotku, o fotku skejtového triku. Ale zase na druhou stranu jako dělat fotky, kde bude přes celý vlastně obraz jenom skejťák, tak to taky není úplně ono. Je možný, že třeba u toho focení na to rybí oko, když se fakt blízko a chcete tam dosáhnout určitě jako deformace v těch krajích, tak je jasný, že tam třeba to tak vyjde, ale je to cílený. Ale obecně, když takhle budete dělat fotky jestli na dálku, tak když budete tu fotku komponovat, tak myslete na to, že když se na to ten člověk potom bude dívat, ať už skejťák, anebo i člověk, který absolutně skejtu nerozumí, tak aby třeba pochopil, že ten člověk se tady odrážel a semka dopadá, aby to tam nějak bylo třeba vidět. Nebo díky tomu, jak to prostě nakomponujete, tak ten člověk pochopí,
samotný, hele, tyjo, to bylo docela narušný ulice, tam jako docela jezdili dost auta, to mohlo být docela hektický, nebo tam byla zajímavá budova. Tohle je věc, kterou už budete ovlivňovat hlavně trochu svým okem a nějakým citem, co tam vlastně chcete jako zmínit nebo zachytit. Díky tomu, že se vám vyfotí ta fotka ve správný moment, nebo že ji vyfotíte ve správný moment, kdy ten trik vypadá prostě nejlíp. A ještě tohle další do toho zakomponujete, tak po nějaký jakože umělecký stránce, po nějaký jako fotostránce, ta fotka bude samozřejmě potom taky na jiném levelu. Takže na to myslete, aby když se člověk na tu fotku potom podívá, tak jasný, viděl, že tam prostě je skateový trik, ale trošku mu to dávalo smysl. U kompozice ještě chvíli zůstanou. A to u toho, že když budete ty lidi fotit, tak se snažte i fotit čelem k vám. V tomhle odvětví fotky zad a hlavně zadků moc nefrčej. Takže když budete jako fotit, tak myslete na to, aby ten člověk ideálně byl čelem k vám. Samozřejmě občas se tomu nevyhnete, protože třeba bude dělat nějakou rotaci a hold to prostě tak vyjde, že tam bude třeba nějak částečně zády nebo prostě vychýlený. Ale jako ve velké většině se snažte, ať ten člověk je čelem k vám. Poslední tip, který chci v tomhletom prvním dílu zmínit, tak souvisí vlastně se zveřejněním fotky. Nebo v jakých případech vy tu fotku vlastně můžete vůbec dát ven. Obecně platí, že ve skateboardingu, pokud se ten trik neodjel, člověk ho prostě neudělal, tak se ta fotka nepoužívá. Ale neznamená to, že ve chvíli, kdy vy vlastně fotíte ten trik a člověk ho zrovna udělá, tak vám třeba zrovna ta fotka nevyjde. Ale o dva pokusy dřív jste měli úplně banger fotku. Tak v tu chvíli samozřejmě i tu fotku o ty dva pokusy dřív, i když to prostě jako v ten moment neudělal, tak ji klidně můžete použít. Pokud teda vypadá nějak reálně, že nemá ten skate úplně nějak daleko od sebe, nějak nepřirozeně prostě roztáhlý nohy, že by to prostě nemohlo odjet, tak pokud to dává zase nějakým způsobem smysl, tak to můžete použít. Ale ve chvíli, kdy ten trik ten člověk prostě neudělal, tak se ta fotka nepoužívá. Jako když ji použijete a jako napíšete k tomu, hele, ten trik se neodjel, nebo třeba by se zlomil skate a někdo by k tomu psal, hele, pro ten trik se ještě musím vrátit. Jako asi jo, ale ne, vlastně ne. Prostě fotky nevody těch triků radši nedávejte ven. Jo, má to potom vlastně nulovou hodnotu. Může to být třeba jako super fotka, ale co z toho? Jo, my se třeba teďka v únoru byli v Malaze a já jsem vlastně hodinu skákal z jednoho takového gapu, dělal jsem trik, byl jsem úplně zničený a fotil mi tam vlastně kamarád Honza Pelikán, udělal úplně jako super fotku a já už jsem byl chvíli jako ve stavu, že si říkám, ty já to prostě neodjedu, ale jako říkal jsem si, ty jo, Honza udělal jako super fotku a vlastně ji nebudeme moc použít. Že nakonec, jako když mě ji teda šel ukázat, což je zajímavý, že když mi ukázal, tak mi to heclo a v tu chvíli jsem ten trik udělal, tak ale je důležité, že jsem ten trik udělal a fotka se mohla použít. Pokud bych to neudělal, fotka by skončila v propadlišti dějin. OK, tímhle jsme se vlastně dostali na konec těch základních vlastně typů nebo základů u focení skateboardingu. A když bych to měl zrekapitulovat, tak pokud fotíte s někým, koho neznáte, zeptejte se ho, pokud neznáte triky, zeptejte se, v jaký moment ten trik prostě vyfotit, aby to vypadalo nejlíp. Fotíte v manuálním režimu a myslete na to, že pokud chcete mít ostrý ten pohyb, tak musíte mít rychlej čas závěrky. Když budete ostřit, tak podle toho, jestli víte nebo nevíte, kde se ten člověk bude odrážet, tak volte buď kontinuální fokus, který je právě na tu situaci, kdy nevíte, anebo spíš prostě si zeptejte třeba člověka, ale kde to budeš dělat, kde to bude nejlíp vypadat a v klidu se ho naostřete, to znamená zvolte manuální ostření. U kompozice myslete na to, že jasný, chcete, aby tam byl vidět ten trik, ale i nějaký okolí, odkud kam se třeba odráží a dopadá ten člověk, to, co tam bylo prostě třeba za budovu, ale furt to dávalo smysl, že to je skateová fotka. Fotte člověka čelem, žádný zadky záda a pokud ten trik člověk neodjel, tak tu fotku prostě dejte bokem a nezveřejníte. Jenom fotky odjetých triků, ale, jak jsem říkal, nemusí to být zrovna ten pokus, který on odjel. Třeba o dva pokusy dřív, když to ještě neudělal, tak jste měli tu super fotku, tak v tu chvíli to samozřejmě můžete použít. Ale pokud se to neodjelo, tak ne. No a co víc ještě na závěr říct. Tohle jsou takové teda základy u focení skateboardingu, který jsem vám chtěl, nebo spíš teda ty doporučení, který jsem vám chtěl předat. Jestli vám to pomůže k lepším fotkám, tak budu jedině rád. Jestli se vám líbilo to video, tak podpořte lajkem, klidně mi do komentářů napište, co by vás ohledně focení skateboardingu zajímalo. Pokud to zasdílíte, aby to třeba vidělo víc lidí, mohli se naučit fotit skateboarding, tak to bude taky bomba. No a my se vidíme zase u dalšího videa. Čus!